Dámy a pánové, za chvíli vám budou doma praskat skleničky, z Roberta Jaškova bude Meryl Streep jako božská Florence. Robert Jaškov jako Meryl Streep, jako Florence Jenkins. Děkuji. Meryl Streep řekla sama v jednom rozhovoru, že Florence vlastně určité schopnosti pěvecké měla a že bylo právě roztomilý, jako, že se až při těch nejtěžších jako vždycky vysekala, jakože, jako když artista třeba při čtverným saltu, jo, by se vždycky při té třetí otočce až jako vymlel. Já myslím, že s tím se dá srovnat jedině prostě David Bowie, Davida Koháka, teda David Bowie, Jakuba Koháka, to je jako, tam totiž, ne, tam byl malý rozdíl, Jakub se skutečně záměrně v tom čtverném saltu minule vysekal už při odrazu, ale... Já jsem se s tím výkonem spokojen. Nic,
Takhle, za vše hovoří, že jeden z porodců nám dal plný počet bodů. Ano, já si dokonce pamatuju, který to byl. A poprosím toho porodce, aby začal hodnocení, tedy Jakube? Jistě. Já ještě chci říct pro diváky, jo, je důležité, já nevím, jaký kousek v tom pořadu uvidíte ten originál. Je důležité vidět vlastně celé to vystoupení, protože já jsem to neznal. Tak jsem se na to podíval celé a v této soutěži jde o to udělat to tak, jako je ten originál. A to teda musím říct, hoši, děvčata, to bylo teda famózní, vynikající. Já teda maličko, jestli teda můžu, protože to bylo tak dobrý, že musím tam něco najít, že třeba na 3 milivteřiny si byl ještě jako srandovnější, než by to mělo být. Ale jinak to bylo úplně přesný, skvělý, ten vysoký hlas, vypadáš fantasticky, no prostě je to dobrý. Děkuju. Děkujeme. Aleši? Takhle, já jako královnu noci bych tě chtěl vidět kdykoliv, ale jinak bych navrhoval natočit s tebou horor Královna v noci. To by bylo o hodně lepší. Děkuju, Aleši. To by je velkolepý. Velkolepý. I vy? Já musím říct, že já jsem neviděla jenom ten kousek, já jsem viděla celý film a proto jsem se vlastně ani jednou nezasmála. A nesouhlasím s bratrem Kohákem, souhlasím v tom, že samozřejmě nějaký vtip to má, ale je to takový ten hořkej a ty si to udělal úplně skvěle. Mě to vlastně strašně dojímalo, protože celá ta role a celý ten princip, proč a jak ona zpívala, tak je dojemný. A byl to, jak se tomu říká, jo, herecký koncert. Děkuju. Ne, ještě, než Janek, já bych ještě chtěl říct, že my jsme jako opravdu rádi za ten výkon, který Robert podal a jsme i rádi, že je tady, protože na něj chytáme třeba 27 nových televizních programů. Janku? Tak mě vždycky říkají, že jsem tady hlavně o toho hodnocení zpěvu. Ano, a na to čekáme všichni. Já bych chtěl říct, že tohleto číslo, když je vytržený z kontextu, tak vypadá opravdu jako bizarně. Jo. Ale v souvislosti ten film a ta divadelní hra je prostě napsaná tak, že já jsem se prostě vždycky přistihl, že se tam směju, protože jsou tam momenty, které jsou prostě strašně vtipný. A současně hnedka potom bych si za to nafackoval, protože ten film celý je prostě krásný a hluboce lidský. A chtěl jsem říct, že ty si to tady udržel. Jo. A co se týče toho zpívání, jo. Ty jsi intonoval na můj vkus až trošku moc. Souhlasím. Je to tak. Ano, já taky. Je to tak, ty jsi prostě neudržel, tvoje vrozená, ty jsi překonat, udupat v sobě toho muzikanta, toho hudebníka, toho zpěváka, ty jsi neudržel. Slyšeli jste to, jo? Je to tak. Zpěváka. Děkujem, bylo to nádherný. Děkuju. Robert Jaškov jako božská flora. Božská flora. Více videí zdarma na novaplus.cz.